Ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu, vítejte u dalšího dílu. Blíží se svátek Martina, minule už jsme dělali martinskou husu, no a dneska si uděláme kachnu, ale nebude to celá kachna, budou to pěkně konfitovaný stehna. Mám je už takhle vyskládaný v kastrolu a takhle to vypadá, když to koupíte. Jsou to dvě stehna zabalený dohromady, mají 450 gramů, tak si to pojďme vybavit a pojďme se na ně podívat. Takhle parádně to vypadá, ještě jsou malinka to namrzlý, jak jsem je vyndal z mrazáku, protože to se prodává samozřejmě mražený. No, takhle parádně to vypadá, takže každý bude mít tak 22, 23 deka. Tak si to tam k tomu přidám. A musím zjistit, kolik budu potřebovat kachního sádla, tak jednoduchá pomůcka. Odměrka s vodou a budeme zalévat, než to bude všechno pěkně ponořený. Tak myslím, že to tam nějak uspořádám a budu potřebovat 2 litry. Možná něco malinko přes, uvidíme. Myslím si, že takhle to je dobrý. Množství sádla jsme zjistili a můžeme pokračovat dál. Tohle si samozřejmě slejem. Přendáme do jiné nádoby. A je potřeba tomu dát nějakou další chuť. Na dno si vyskládáme cibulku, česnek a tymián. Začnu cibulí. Rozkrojím ji jenom po dílce. Nakrájím ji na měsíčky. Přesypu do kastrolu. Rozprostřu pod ně. Mám tady ještě jednu, tak ji tam přidám. Cibule není nikdy dost. Takhle parádně, ať máme pokrytý dno. 6 troušků česneku. Rozmáčknu, nasekám. Taky přendáme do kastrolu. Nějak to tam rozházíme, ať to není všude, nebo teda ať je to všude naopak. Přidáme pár snítek tymiánu. Takhle máme připravený základ na konfitovaný kachní stehna. A jdeme si připravit i stehna. Vždycky si ho osušíme. Srovnáme kůži, aby byla pěkně natažená. Osolíme z obou dvou stran. A skládáme do kastrolu. Když máte takhle, tak ho narovnejte. Ať je to pěkně tvarovaný. Případně, když bude nějaká kousek ještě, že tam zůstane štětina, tak tu samozřejmě oberte. Když se vám nebude něco líbit, tak to uřízněte. Takhle parádně je připraveno 20 kousků. A teď to přiklopím a nechám to přes noc v hodnici, ať se nám to pěkně prosolí. Zítra ráno to zalijeme sádlem a budeme pokračovat. Je tady druhý den ráno a jdeme pokračovat s konfitovanýma kachníma stehnama. Stehna si pěkně odpočaly, jsou krásně nasolený a nezbývá nic jiného, než rozpustit kachní sádlo, v kterém to budeme konfitovat. Jak jsme si včera změřili, budou potřebovat něco přes 2 litry. Mám teda dneska koupený, takovýhle po 150 gramech. Spočítal jsem, že jich potřebuji asi 17. Jasně, dost se to prodraží, ale to sádlo potom nevyhodíme, to můžeme používat dál na cokoliv budeme chtít, jak na smažení nebo na potírání hotového jídla, na cokoliv, takže určitě to využiju. A ideální samozřejmě je, pokud jsou někde kachny v akci, nakoupit 6-8 kachen, rozbourat si je, udělat si z toho stehna, udělat si z toho prsa, z toho zbytku si vyškvařit sádlo. Bohužel na to jsem neměl čas a ani nikde nebyly kachny v akci.
Tak takhle koupený. No a pojďme si ho rozpustit. Nic složitýho, pustím vařič. Nebudu ho dávat naplno, protože chci, aby se rozpustil postupně. A prostě tam to sádlo jednoduše prach zprostírám. Takhle jsem tam nadal 17 kousků sádla. To se nám pomalu ohřejvá. A sádlo ohřeju na nějakých 120-125 stupňů a pak s tím zalejem ty stehna. Kdybychom to zalejvali nižší teplotou, tak ty stehna, jak jsou studený, tak by nám to zase strašně ochladily a trvalo by nám to pak strašně dlouho, než by se to ohřálo. A chci to dneska dělat při nějakých 90 až 100. Když to tam naliju, tak si myslím, že to spadne na nějakých třeba 80 až 90, tak si myslím, že to pak bude akorát. Ale budu muset čekat, než se to nahřeje. Už takhle si myslím, že to bude trvat někde kolem 5 hodin a kdybych to ohříval ještě znova, tak by to trvalo třeba další hodinu, takže to si ušetříme. A kde už je roztopený, tak nezbývá, než počkat, než se nám nahřeje to sádlo. No, 120, 125. Máme nahřáto, jdem si zalít stehna. Takhle báječně vypadají po noci na solený v lednici. No, je to studený, tak to můžeme zalejt. Někde tam máme vzduchovou bublinu, ještě nám to utíká. Tak uvidím a budeme když tak postupně dolejvat. Bylo mi tam toho celkem dost. Je možný, že se mi to tam podařilo na podruhý naskládat líp než na poprvý a toho sádla je potřeba výrazně mý. No ale uvidíme, kolik ho bude potřeba celkem. Přiklopím a jdem s tím do grilu. Budu dělat dneska v bigu. Chci ty stehna na konci pak udělat pěkně na kurčičku, rošty mám až nahoře. Tepelný štíty mám na spodním držáku na příslušenství, v té spodní poloze. Kastrol si dám pěkně doprostřed. Zavřu. A nechám dělat při těch 90 až 100 stupních. Jak už jsem říkal, počítám kolem 5 hodin to bude, takže snad se to povede. Utekly 4,5 hodinky, co konfituju kachní stehna. V začátku jsem trošku bojoval s tou teplotou, protože to sádlo mělo furt jinou teplotu, než byla teplota v grilu. No a nakonec jsem to tam vychytal, že topím zhruba na 125 až 130 stupňů a teplota toho sádla se pohybuje jako 90. Takže to je naprosto perfektní. A pojďme se podívat na to, jak ty stehna po 4,5 hodinkách vypadají. Krásně nám to bublá, krásně nám to jede. Nějakých přes 90 lehce to bude, do 95 tak. A jdu si schválně píchnout do nějakého stehna. Je to krásně měkký. Koukejte, úplně od kosti už to leze skoro samodole. Tak ještě to tam nechám, tak půl hoďky. A za tu půl hodinku to vyndám. A udělám na tom krásnou kůrku. Zadal jsem pokyn doma, aby udělali doma bramborový knedlíky. A my si dneska tady uděláme zase zelí. Nebude to nic složitýho, bude to klasika. Mám tady dvě cibule, hlavku červeného zelí. Tak si cibule nakrájím nahrubo. Naberu si trošku toho kachního sádla, co mi zbylo z rána, když jsem ho tam dal moc si ohřát. A dám si na něj restovat tu cibuli. Trošku to promíchnu. A
jdu se vrhnout na to zelí. Rozříznu ho na půl. Rozkrojím ho ještě na čtvrtku. Vykrojím si z toho košťál. A zelí si nasekám na středně hrubo. Nebo jak kdo má rád. Cibulku mám také krásně zarestovanou. Tak si tam přidáme první půlku hlávky zelí. Promíchám. Určitě by bylo lepší to dělat v kastrolu než v hrnci, ale to bych zase musel domů a znáte to. Přiklopím a nechám to dusit. Bude to tak 10-15 minut a pak si to ochutíme. Zelí se nám dusí, za chvilku bude hotový, tak nejvyšší čas jít si ho ochutit. No, parádně se nám dělá, úplně skvěle. Si tam nalejeme žící jablečního octa. Nebo dvě teda spíš. Samozřejmě kyselost je hodně individuální, takže každý podle toho, jak má rád. Přidáme sůl. Přidám žičku drceného kmínu. Jako vždy, kdo chce, může dát celý, ale já radši drcený nemám rád úplně, když mi to v tom zelí chroupe. A musíme ho osladit. Dám dvě žíce a uvidíme. Promíchám. Nechám dál chvilku dusit. Mám tady jedno jabko, zbavený šupky a bubáka, tak si ho nakrájím na menší kostičky. Přidám jabko k tomu zelí. Promíchám. Přiklopím, necháme dál dusit. A mám tady jednu větší bramboru. Buď můžete zahušťovat takhle nastrouhanou najemno bramborou, případně si můžete udělat jížku a zahustit tu jížkou. A u nás tradičně se to dělá tou bramborou. Takže úplně najemno. Tak zhruba takhle 3/4 jsem ji nakrouhal. Uvidíme, když tak ještě přistrouhám. Jdeme se podívat, jak vypadá to zelí. Ochutnáme, jak je na zkus. Ještě chvilku. No a na chuť ještě lehce přikyselit. Lehce přisolit. A sladký si myslím, že je tak akorát, tak zase už záleží na každém z vás, jak moc rád, když je to hodně na sladko. A můžu zahušťovat tou bramborou. A teď je potřeba to pořádně míchat, aby se nám to nepřipálilo. Ta brambora by nám to krásně zahustila. Tak zelí máme takhle parádně hotový, zahuštěný. To vypnem. Ochutnám. To je úžasný. Tak to přikryju a jdem si vyndat ty konfitovaný stehna. Vršek si otevřu na maximum, ať se nám to pěkně rozhoří, spodek to samý.
Vyndám si už sondu, protože už ji nepotřebuju. No hele, to úplně úžasně to vypadá. Tak si to sundám. Koukněte, úplně nádherně to vypadá, skvěle to jede. Tak to ještě přikryju. A chvilku počkáme, než se nám rozhoří ten grill. Grill bude za chvilku nahřátej, tak si jdem vyndávat ty stehna. Schválně ještě změřím teplotu, kolik má to sádlo aktuálně. Určitě nějakých 95. Super. A stehna si opatrně vyndám na mřížku. A necháme na ní pěkně okapat. Vypadá to báječně. Akorát se s tím teda o trošku hůř pracuje. Takhle jsem vyndal prvních 10. Chvilku je nechám okapat a jdeme s nima do grilu, ať se udělá krásná kůrka. Na teploměru 230, paráda. Pěkně to máme nahřátý, tak si tam jdem dávat ty stehínka. Myslím, že by to mohla být relativně rychlovka, aby to chytlo tu barvu. Zavřem a jdem si vyndat druhý kolo. Takhle máme parádně vyndáno, z jednoho nám teda vypadla už i kost. Sádlo si předsedím. Samozřejmě jako obvykle malá nádoba. Tady mám tu kostičku. No a samozřejmě tu cibulku s tím česnekem si dáme pěkně na tu kachnu. A jdu dát druhou část do grilu. Tak jak pak se nám to dělá? No úplně báječně, co vy na to? Kouknem ze spoda. A budem to otáčet. Ze spoda to jasně hřeje víc, jak to hřeje přes ty tepelné štíty. Takhle jich tam mám všech 20. Zavřu. A nechám chvilku dojet. Tu cibulku s tím česnekem jsem si vyklopil do toho kastrolu, kde se to dělalo. Vyndám si z toho ten trošku to promíchám. Přiluju do toho tak žíci sádla, teda nabíračku. Tak uvidíme, jak to bude vypadat, možná 2-3. Jo, myslím si, že teď je to ta správná šlichta. Trošku to vezmu nějakým míchákem pořádným, ono nám to pěkně se to rozmačká a povolí ještě. A
bude to Eňo Juňo. Asi by se to dalo vzít i čákem, ale to je podle mě zbytečný. Troška konzistence je potřeba. A máme hotovo a můžeme jít sundávat a servírovat. Tak jak to vypadá, ty, co jsme otočili? No hleďte, úplně boží. Tak ty první můžeme sundavat. A ty druhý kolo otočíme zase kůži dolů. Co říkáte na tu nádheru? Já myslím, že naprosto fantastický. Z domova mi přinesli bramborový knedlíky. Vypadají naprosto úžasně. Promíchnu si to zelí. A můžeme nandavat. Přidáme dvě stehínka, jsou malinký, tak proto jsme jich taky dělali tolik. A takhle fantasticky můžeme servírovat. A samozřejmě jsem zapomněl přilejt tu cibulku s tím sádlem. Ještě takhle pěkně to přelejeme. A takhle fantasticky můžeme teda servírovat. A jako vždy na závěr to nejlepší, jdeme to ochutnat. No, úplně heleďte, měkoučký, ale ne úplně rozpadávací. Trošku zelíčka, knedlíček. Ježíš, to je boží. Famózní. Úplně se to krásně rozplývá v puse. To je parádní. Tak to je dneska vše. Viděli jste konfitovaný kachní stehna. Práce to moc není, akorát to trvá dlouho. A potřeba to trošku hlídat. No ale ten výsledek, ten prostě za to stojí. Tak kdo chcete, zkoušejte. Pište do komentářů, co jste dělali jinak. Jak se vám to povedlo. Těším se na vaše fotky. Myslím si, že ke svátku Martina nemusí být jenom husa, že můžou být i kachní stehna. Případně prsa. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte to, co je novýho. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.